Ze čtvrtka 2. června na pátek 3. června se po dvou letech konala Noc na Smetance. Ve čtvrtek 2. června se na základní škole Smetanova konala Noc na Smetance. Po dvouleté pauze se tak škola vrátila k oslavě Dne dětí, která zde má dlouhou tradici. Letošní ročník byl na téma Piráti. Akce se zúčastnily třídy 1. stupně a deváťáci, kteří si vzali na starosti program. Děti byly vtaženy do pirátského příběhu, ve kterém nechybělo hledání pirátského pokladu. Nejdříve zhlédli divadelní představení deváťáků Pirátů, poté byly rozděleny do 12 družstev a začaly putovat za pokladem po celé škole, která se proměnila v ostrov. Čekalo na ně 12 úkolů, po jejich splnění získali poklad. Opečené špekáčky přišly po putování za pokladem každému vhod. Po setnění na děti čekala stezka odvahy. Poté si všichni uslali ve spacácích a plní dojmu ve svých třídách přespali do pátku. Z nadšených komentářů dětí bylo poznat, že se akce opravdu vydařila. Škola děkuje hlavně 9. ročníkům za perfektní program a přípravu této akce.